Jiří Procházka. Teď jsem viděl to video a je to zajímavé. Kajset Studio. Josef Prej techtej dostat. Nedostane, nemá ani důvod, není třeba. Nedostane, věř mi, že ne. Nemají na to. No tak já se na to podívám, no ukaž. Pošli odkaz. Kajset Studio. Tak se na to podívej a uvidíš. No tak mi pošli odkaz, já nevím, kde to mám hledat. Kajset Studio. Pesil? Pesil Records napis. Pesil Record. Pesil. Nedostane, nemají šanci. To zkoušel Plecháč a nic. Nemůžou, kdyby dělal hlouposti, tak jo. Ale... Jiří Procházka. A raději vypni tu hudbu. Ale to nejde slyšet. Toto? Kajset Studio. 3 minuty? Video před jedním dnem udělal. Aha, před jedním dnem. Není tu. Počkej. Tady. Jo. Kajset Studio. Dobrý den, dámy a pánové. Jo. To jsem viděl. Ale už nějakou dobu to sledujeme. Skupina Anonymous Víme. oficiálně vyhlásila válku. Já ti ho vyhlášuju taky, ty blbečku. Tohle je Takový starší kokot, no. začátek. Ne, počkej, ne, to je, však to je Plecháč. Však to je Plecháč. Vy jste ho nepoznali? To všechno je jedna a ta sama osoba, to je Plecháč. Vy jste to nevěděli? Však to je Plecháč, jeho postavu poznám. Kajset Studio. Však to je Plecháč. To není Plecháč, tento má tak 110 kg. No, nevím, ale je to u Plecháče. To je u něho doma, tak pochybuju, že by to byl někdo jiný. Vidíš tyhle účty? Víš, které myslíme? Znáš je? No, znám Jiří je. Procházka. A proč byš tam dávat ten hlas? Nevím. Chodí za tebou. A teď ti řekneme něco, co ti možná překvapí. No. Všechno patří nám. Ano, Pepo, Jiří to byla Procházka. vaše práce. To je schválně. Stejně jako stránka jenkurve.cz. Stejně jako její nahrávka. No, jakože To pozadí. to pozadí už, no. Patří studio. My to řídíme. Jo. My Ty řídíš tak akorát hovno. Ty můžeš řídit, víš koho, tam doma někoho. to kontrolujeme. Ty jen sleduješ, jak se síť kolem tebe stahuje. Jo, A teď k tomu blbosti, no dál. Já si bohužel nemůžu. Vidíš tam, že nechci moc. slyšíš se? Slyšíš, jak se necháš vést? Jsme starý. No jo, Ahoj. Ještě jednou ahoj. Koukáš. a jako debila. Tak jsem byl To je uroděn. ten Petrol, no. Nějaký Samsung foťák, pokud máš zájem, radši ti to pošlu jako donate. No to mi napsal, to je pravda, no, však já jsem to říkal. Tohle jsem tam našel. Všechno je starší, ale plně funkční. MacBook Pro jeden s procesorem M1 druhý. No jo, co dál? Josef H. To je blokli. Otokar Fontaine. Ne, to je normálně plně funkční. Všechno je No, otevírací. Ale co za to chceš? Přeskakuješ. Otokar Fontaine. Co to? Jiří Procházka. Celé, ale já to nebudu. Pust to normálně celé. Nic to jednáte. Já už vím, co tam bude. Pepalucinka@gmail.com sedí, že jo? Josef H. Jovseok Arel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No to číslo už neexistuje, no. Otokar Fontaine. Super, v pondělí to donesu na pošlu. Usmívající se. Pro Pepo, Anonymous všechno vidí. Jo, Anonymous já taky všechno vidím, neboj. všechno čte. Anonymous Taky. kontroluje všechno. Opravdu jsi myslel, že ti pošleme nějakou skutečnou elektroniku? No, podle toho, jak jsi psal na Messengeru, tak asi jo, ne, ty debile. Myslíš, že tohle neumím taky dělat? To jsme dělali jako děti, ty debile. Opravdu? Nikdy. A teď k důležité otázce. Proč? Získat tvoji adresu? Hračka. Otázkou nebylo. Ty nemusíš nic získávat, ty už to víš dávno od internetu, ty blbče. Jestli, ale jak tě dostat? Nedostaneš. Mohli bychom tě poslat Nejde zpět. to. Vidíš, Ale riskovali by. jaký šedivej blb. Jo, vidím tady. To je nějaký starší pán, který se nudí, no, a nepracuje, no, to je jasný. Že si náš balíček nepřevezmeš. Ale my jsme Anonymous.
My neriskujeme. A on proč mluví ve více lidí, když je to jenom jediný člověk? Nemá nikoho, nemá nic, ten Trouba. Určitě je tady, tak poslouchá. Co to je za ocasa? Já nevím, nějaký debil, který si hraje na debila. Není to chaloupka. No, nevím. No najisto. Víš co vnitř? Ne. A to je na tom to nejhorší. A to... No, co si o tom myslíte? Vidíš ty ruce? Vidíš ty ručičky? Jiří Hamřík. Vidíš, jo? Cicero s parukou. No, nevím. Ne. No. A to je na tom to nejhorší. Nejakej párek. No, nějaký debil. Sumen Tohle mezra. není konec. Není, no, Nějaký není. ten Anonymous. Tahle hra právě začala. Začala a pro tebe to skončí. My jsme Anonymous. Jsme Legie, neodpouštíme, nezapomínáme. Jo. Všem, kteří jste dokoukali až sem, popro... Kapibaru. Smiley. Aha, Jiří Hamřík. počkej. To je nějakej malej 16letej spratek. No, hele, večer něco zkusím tady z toho videa udělat. Ne svoje video, ale něco jiného, uvidíš. A jak si to dám do toho? Počkej, já si to dám skopírovat a pošlu si to do... Co to je, barone? A jaký blbeček si to hraje Kajzet na Studio. osasa, víš? To je Martin Chaloupka, nebo jak se jmenuje? Nevím. Počkej, kam to pošlu? Tady to pošlu. Tak. Abych na to večer vedle podíval, víš, abych to pak nenašel. Tak, odeslat a něco zkusím. To je s jeho účtem tady. S tím jeho účtem něco zkusím udělat. Já uvidíme. Tak počkej. I všem, kteří jste dokoukali. Výzpo. Děkujeme za rychlé vyzvednutí. To debil, to vůbec nedávalo smysl, ale dobrý. Kajzet Když to Studio. bylo na adresu. Malej kluk to nebude, když Ne. je šedivej, to bude 40+. Plus. No, kolem 50 nějaký blbeček, jeho kamarád určitě. A zkoušel to plecháč, neuspěl. Zkouší to další debilek, neuspěje. Nejde to. Už víš, proč se musím ostěhovat? Až se ostěhuju, skončil totálně. Takže, hele hochu, pokud na to koukáš, jsi dospělej debil. Nebude, když je to šije. Určitě by to Anonymous použilo Cicera ve videu. Určitě by Anonymous Jiří použilo Cicera. Určitě by Anonymous použilo Cicera ve videu zubící se No, obličej. vidíš to, teď ti to dosvaklo. Kajzet Studio. No, vidíš. No a ty si se, Josef, divíš, že nemám pravé jméno. Protože lidi jsou zlí. No jsou, no. Ale nemůžou dělat nic. Nemůžou, zabít tě nemůžou. Proti zákoně nemůžou jet. Oni můžou jet jedině v zákonu. A v zákonu ti nic neohrozí. Tudíž jsem v klidu a můžu si takhle pít čajček a můžu se jenom smát takovým debilům. Ono je pravda, že když má člověk už 50, nebo kolik mu je tomu debilovi, tak mu začíná hrabat a vrací se do dětských let. A tady to právě začalo. Takže ne, že jsem já začal, nebo ty se mnou něco, ale ty začal sám ze sebou, ty debile. Protože máš hlavu jak šprinclík, už to pochop. No. Neuděláš nic, nemůžeš dělat nic, ty nemůžeš, ty ani nesmíš dělat nic. On tady určitě je, pod nějakým jménem. A nebo se kouká, že jo, blbečku. Já myslím, že jsi dospělej, normální chlap, a ne jako malej kluk. Ale je pravda, že už do té fáze jdeš, do těch dětských let. Už se tam hodíš, no. Neuděláš nic, že to zbytečná ztráta času a zbytečně peníze si vyhodil. Jo, ty lopato. Zkoušej dál, uvidíš, no, jak uspěješ. Neuděláš nic. Kajzet Studio. To bude bílej gáč, o kterýho šikanovat. No, je to možný, proto to dělá, no. Ano. Je to možný, ale neuděláš nic, kamaráde. Pokud seš tady, neuděláš nic. Ty nesmíš, ty máš rozkaz ode mě a od zákonu, ty nemůžeš dělat nic. Nemůžeš. A nehraj si tady na nějakého... nevím, jak se jmenuje. No, nemáš na to. Ani postavu, nic.
Chceš lopata, která by dostala na bradu a šla by k zemi. Věř tomu, že jo. Takže, hele, být tebou, Jiří vytral bych Procházka. se na to. Takže kauza pokračuje. No já jsem žádnou nezačal, já nic nedělám. Jestli Kajzet on něco Studio. dělá, tak bych... Josef, já jsem na tebe někdy hnusnej a hádám se s tebou. No, Ale tady ty pičoviny, co dělají, to je moc smějící se smajlí. no to jsou narušení pánové, zatím teda znám dva. Plecháč a tady ten blbeček. Já si ty informace od něho zjistím, nebo já si to zjistím. Já si večer přednu k počítači, udělám nějaké kouzla a zjistím si, kde to bude, nebo. Tě chtějí ničit, nezničí, nemůže. Kočko klub. Nejde to. Barone, oni tě chtějí zničit. Nezničí, to nejde, to by mě musel zabít, no, tak jedině, no, to taky nemůže. No, takže nevím, no. Nezničí, nemůže, nemá na to, nemá. Jako z YouTubeka, že mě zničí, a to mi nevadí z YouTubeka. Člověk, já mám ještě jeden účet, já si můžu založit účty dokola, pořád dokola, já nemusím zpeněžit, jo, ten je hovno vydělávám. Takže já si budu dělat dokola pořád účty, furt dokola, jo. Takže to má zbytečný, proto to má zbytečný, protože ho to unaví. Je. A jak mě může jinak zničit, jako jak? Já jsem připravený, jestli chce boj nějaký, no tak ať se staví. Říkám jednu na bradu a jde dolů. A nejenom já, stačí zavolat a bratři jsou tu hned. Kočko klub. Podle mě se z toho jednou zbláznil a někomu něco uděláš, oni jsou na tebe psychologicky. No, tak já jsem lepší psycholog. Kajzet Studio. To věř. Nezničí tě. Až se odstěhuješ, tak mají smůlu. No tak i kdybych se ostěhoval nebo neostěhoval, nemůžou dělat nic, chápeš? No, konkrétně on. No, plechač ten by asi vyškodil. Ale jak říkám, nemůžou dělat nic, co může dělat? Moje to tady není, takže ublíží majitelovi, když tady něco zničí, nebo já nevím, co chce dělat, nebo co může dělat. Napadnout nás nemůže, někým nebo něčím, na to jsou zákony, že jo, to je jasný, to by šel blučet. Za druhé, co by mohl dělat? Co může dělat? Zastřelit mě nebo co? No tak můžeme to zkusit, já vytáhnu a ty vytáhneš a můžeme to zkusit. Nebo co chce dělat? Účet na YouTubeku, a to mi nevadí. Kajzet Studio. Třeba ti haknou účet na YouTube. Ale to mi nevadí YouTube. Sumen Mestary. YouTubeko neřeším. Už zničili strážce tak, abys nebyl ty na řadě přemýšlející. Ne, pozor. Oni nezničili strážce, on se zničil sám. Oni potom, nebo on, plecháč, potom vydal nějaké vyjádření k tomu. To on se zničil sám. To, že mi zničí nějak YouTubeko, když nevím jak, ale no, pochybuju. A to mi nevadí. YouTubeko mi nezajímá. Mně je to jedno. Já mám ještě jeden účet, jiný, a pak můžu si založit další, furt dokola. To tě unaví, to nepůjde. To nepůjde. To, že mi zničí účet, to mě nevadí. Kajzet Studio. Proč nevidím toho slunce do píše? Co? Nezničí, nemá na to. Zkoušel to i plecháč, neuspěl. Ocet kvasný lihový 8%. Nejde to. Už si mu poslal to hovno v balíku. Ne, já jsem myslel, že ta adresa bude právě u nich, u té zásilkovny. Oni to tam teď totiž mají, ale nemůžou to podle zákona říct, no, takže nemám jeho adresu. Já jsem myslel, že tam bude, no, ale není tam. Hlavně opatrně, barone, když jdeš rozvážet, měl bys mít u sebe nějakou Ale já zbraň mám. na sebeobranu. Já mám. Já ho tady nemůžu ukazovat. Já mám. Malou. No asi víš co, nemůžu tady nějak. Mám. Já mám pořád u sebe. Já mám pořád u sebe. Teď se mi skončila mi ta, no, ale... No, jak se tomu říká? No, držitel zbraně, co mám. To už mi skončilo, ale mám ji pořád u sebe. Já ho nosím furt. Je v malém provedení, ale dokáže zabít. No. Já je mám, pak mám ještě tu, ne, ale tu nemůžu vozit s sebou, že? Nemůžu to tu ukázat, no, by mi to blokli. Já bych ti to chtěl ukázat, ale nemám jak.
Já jsem tady ukázal schválně tu nejhloupější, nejpitošnější zbraň, kterou mám. Tu vzduchovku a už mi to blokli. A kdybych ukázal ještě tu pravou 9, no tak já nevím, no to by mě asi... Myslivecký listek, ne. Myslivecký ne. Ocet kvasný lihový 8%. Myslivecký lístek. Zbroják, Kočko. ano. Takže máš zbraň, ale už ti propadly papíry na zbroja. Ano. Mít to můžeš, ale nesmíš to použít. Ne? Nesmíš je používat. Ne? No a teď dole na zbraní. Jo, OK, můžeš. Klidně, můžeš. Stačí pepřový sprej. Stačí, ano. Kajzet Studio. Tam si musím pořídit, no tak. No a teď zavolaj stem 58 ano, za nedovolené odzbrojování. Ano, ale hned teď to udělej, prosím tě. Teď okamžitě zvedni a volej, prosím tě. Kajzet Buď Studio. tak hodný. Jane, ale oni. No, já mám jiné informace. Protože ten, kdo měl už průkaz, tak ji vlastnit může, ale nesmí použít. Vůbec nesmíš použít. Protože ten zbroják měl, no tak nějak si to přečte, najděte, tam to budete mít. Už jsem ho odevzdal, poslal teda. A můžeš ho mít u sebe, ale nesmíš mít ani nabitou, ani střelivo tam nesmíš mít, ani ji nesmíš vytáhnout. Jo? To je už prostě jako můj majetek. A pokud mě to napadne a bude střelit po mně, no tak já budu střelit taky, že to je jasný. Bohužel, nedá se nic dělat, tak nenechám se zabít, že jo. Já ho mám furt do té doby, co jsem měl ten zbroják. To jste nevěděli, ale já jsem to nemohl prostě ukázat, no. Já jsem právě proto ukázal spíš tu obyčejnou zbraň, ale vidíš to, teď mi dali blok. Teď mi dali blok. Takže jsem mu, ještě, že jsem ho neukázal. Myslíš, že tě chtějí udělat? To ne, to si nemyslím. Jako. Ale kdyby náhodou. Kajzet Studio. Já ho mám furt u sebe. Myslíš, že tě chtějí oddělat? To ne, já myslím, že za to nestojím, ne? Nebo to asi to je blbot, ne? Já jsem dobrý střelec, takže... Já ho nosím pořád u sebe, furt. Nemám v něm kulky sice, ale tak nosím to u sebe, no. Ty mám bokem někde jinde. Já mám takovou starší, ale funkční. Mám. Já už mám ty vole. No celou dobu jsem měl ten listek, no, ten zbroják, no. Na ten mi bohužel skončil, no. Já jsem to říkal, kdy to bylo v prosinci, v listopadu, že mi to končí. No, už jsem ho vrátil, no. Takže tam jako bych asi to neviděl, to asi ne. No a co jinak může dělat? Co chce dělat? Jako? Co chce jako dělat? Internetově nějak mě zajebat? No to může, no, to mi nevadí. Miriam Nová. To mě nezajímá. Vitaj otce. No. A co, já si ten účet třeba i nechá, ten můj, klidně, já mu i dám, jestli chce, jak mi napíše, já mu dám kód, heslo a si ho nechá. Já to nepotřebuju. Já si založím novej, kdykoliv. Ocet kvasný lihový 8%. Taková ta hračka na ty bílé antivole. Ano, přesně tak, no. Ocet kvasný lihový 8%. Jo. K nerozeznání. Jo, mě nutí, abych to tu ukázal, víš, ale nemůžu, bohužel. Tak, nic, jdeme na to. Nemůžu to tu ukázat, no. Jo. Ocet kvasný lihový 8%. Nenutím. Jo. Kajzet Studio. Josef myslí tu 9, co má v trenkách. Kajzet Studio. Smějící se smiley. Ocet kvasný lihový 8%. Jojo. Ocet kvasný lihový 8%.
5,5 krát do 20 cm. Teda půlkrát 20, no. To je... Ocet kvasný lihový 8%. Je to tak. To už je dělo. No je. Miriam Nová. To je. Zizalka. Když to měl v sobě, tak se třepeš od rána do večera. Neblbně. To si v životě ještě neviděla ani. Ani neměla. Ale budeme spolu o tom mluvit. Kajset Studio. Ale Josef říkal 9 mm. No, 9, no ano. VT podtržítko Cicero. Zdarec. Tak jsem se doslechl, že dálování drog dětem už ti nestačí a Preses rozhodl rovnou přiznat k nedovolenému ozbrojování. Jo, přesně tak. To je fajn. Máš na srdci ještě něco jiného. No, klidně. Nějaké žhářství. Žhářství, no, to Možná tvůj kolega udělal. Já bych se Cicerovi omluvil, jelikož taky on se to střídnal. s nožema umí prej dost dobře. Ale piču. Taky jste střídnal Cicero k žhářství? OK. Kdyby náhodou, já si to tady jenom uložím, počkej. Moment. VT podtržítko Cicero. OK. Zavináč kočko kluk, co pak s nožema. Hlavně s palnými zbraněmi. Tak. Tady se Pepa asi úplně chytat nebude. Jo. Ahoj. Ocet kvasný lihový 8%. Vytahovat nůž z pouzdra. Jo. Kočko kluk. Já vím, Cicero dělal na střelnici. Jo, dělal. Určitě. Ten dělal všude, viď? A ty mu to spolkli, že? Jak nás dachal. Tak, nic. Co se stalo, kde je mistr? Je pryč. Já budu poslouchat jeho pičoviny, blbosti, nesmysly. Tak. Piče. Čím to spadne tady, kurva. Tak. Vem sebou 9, mám ji pořád u sebe. Samozřejmě prázdnou, ale mám. Jaj. Neudělá nic prostě. Nic neudělá, věř mi. Může zkoušet, co chce, nebude to. Sebe tak mě taková nebo v nějakém původu musí nějak chránit. Počkej, co? Když má, říká, že ji má u sebe. Podle mě za teplákama nebo nějakém, no v pouzdru musí být, no. Zajištěná, ale je to prázdný, no, teď. Momentálně. Musí být prázdný, no. Silné, víš, nějaký blbeček tam něco zkouší, nějaký dědek, tyhle, posraný, hele. Tam radši běž běhat a sportovat, ty tlustý káre. A starej se o sebe, ty debile. Pražek, šprinclik. To tak stydíš za svoji hubu, čuráku? Asi jo, že? No. Stydíš se za svoji držku, ty vole, to je v piči s ním. Šprinclik, no. Můžou zkoušet, co chcou, neudělají nic, chápeš? Kdyby byli 3, 4, 10, tak to je jedno, jsou jenom 2, oba dva jsou posraně za ušima, prosím tě. Proto si dá tam ten blbeček masku a tam ten idiot má brýle, aby lépe viděl. Neudělají nic, nejde to. Oni tady nejsou od toho, aby něco řešili, od toho je zákon a oni nemůžou dělat nic oba dva. Nemůžou, ani jeden, nejde to, prostě nejde to.
Musí to pochopit, chlapci. Když to nejde, tak to nejde, no. Jak to, že je kamera dole? No, nevím, protože to tak chci. A jasně, jsem to neumíš poslouchat. Jasně, slum ho, ať nemusíš poslouchat. Jak tobě říká pravdu, to je tvoje věc, ne na všechno. Ano, moje věc, přesně tak. Ty si nebal, kdyby u baraku stal si se nožem. Stát může, no, to je celý, no. A s nožem nesmí, no, to je jasný. Mimozemšťan s kurýrem do jeho auta objedného zboží. No, to je blbost, ale to nevadí. Taková malá nosit nebudu zbraň, nenabitou zbraň a ještě se tím chlubit, to je asi nejjednodušší. Dokoliv by potřeboval zbraň, jen ví, ať si pro ní dojít. No, jasně, no. Jenže já jsem si ji koupil ve zbrojáku, víš? Zbroják jsem měl. Takže já jsem si ji nekoupil bez zbrojáku. Oni by tě ho ani neprodali. Ani by ti neprodali, víš, bez toho. Takže nemáš. Dobře, tak nemám. To je dobře, aspoň to zahrál, dobrý. Ale tomu někdo chtít bude chtít, nemusí dojít. Bude chtít, nemusí dojít. Co? Tomu, kdo ji bude chtít, nemusí dojít. Teď nechápu. To je jedno. Ty jsi něco koupil? No ale dávno. Už dávno. To bylo nákupní povolení. No, se zbrojákem můžeš. S zbrojákem si můžeš koupit, co chceš. No, co chceš ne, ale tu malou, jo, třeba. Bez zbrojáku, když to budeš do obchodu, tak ti to neprodají. Bez řádného proškolení to nejde. To ti neprodá nikdo. Ale je dobře, že mi to nevěří, Cicero. Já jsem rád, že to aspoň takhle zahrál teďkom do auta. To je dobře. Takže v pohodě. Takže ji údajně nemám. No. OK. Že tu zase něco řeší z toho. Dár, koukám, že se to... Tady se furt něco řeší. Tady to jede furt. Tady pořád něco. Je zima. No je. Tak já mám jenom tady ten kousek, tady musím dodělat a to je celý. Tady tenhle kousíček. No, tady se asi zabijeme. Aj, kurva, tady to musí klouzat. Neprošel bys testama, není nic těžkého, ale ty bys si byl mimo. No, dobře, no. Dobře, no, když myslíš. OK, jak myslíš? Jak myslíš? Ale je to dobře, že mi vlastně nevěří. Pro mě je to výhoda. Ty chujo, co já jsem za testy dělal, to ty nemáš ani ponětí. Kde, co a jak. To, že ty si neprošel někde, to neznamená, že všichni. Já když zapojím mozek, tak projdu všude, nebo když budu chtít, no. Jak říkám, YouTube je nastavené tak, jak je nastavené a splňuje účel. To ti musí stačit. Víc ti k tomu říct nemůžu. Tralala, a to je on? No, nevím. Může, nemusí, no. Jako, že by si to hrál na dobráčka a nakonec je to on, jo. No, to nevím. Nevím, je to jedno, hele. Prostě nemůže nikdo nic udělat. Ani on, ani on. A můžou si hrát na co chcou. Nejde to prostě. Tady je od toho zákon nějaký, který musíme dodržovat všichni stejně. Já ho teda dodržuju, takže, hele. Bohužel. A nikdo tady nebude dělat nějaké boje a něco takového. To jako na to seš ještě malej, no. A ještě musíš hodně pojést, no, papínkat. Nožovské housky a knedličky, šprincliku a potom možná ti to vyjde, ale to už tady asi nebudu. Už budu někde pod drnem.
Ty podívej se přehraně, protože kromě říčáku zbrňáku už má jen PPL, co? Mě napadá jen PPL, což se vsadím, že ani nevíš, co je. No PPL je to, co rozváží to zboží, ne? Já nic jiného neznám pod PPL. A ještě něco na automového reaktoru. Co? Co to melé? Já tomu člověku vůbec nerozumím. Takže nevím. Nerozumím tomu, nevím, co tady má. On za ním přejet ministr. Co by tu dělal? Ty se bojíš, že máš... Ne, já jsem ho zapomněl dát nahoru, ale... Já ho můžu dát nahoru, se nemám čeho bát. Mně se to teď nechtělo dávat nahoru prostě. Však ty ulice už každý zná. To už každý zná. Dolů si to budu dávat až na novým. Tam už to prostě... Tam už se nebude natáčet nic. Tam už se natáčet nebude nic, no. Se pozval, si zapomněl, tak ještě, že je to dávno. No, tak pozval, to nepozval na oběd, to je pravda. Už máš nový? Ne, ještě ne. Se nechtělo, ne, nechtělo. Ne, oni už ty ulice znají tady, prosím tě. Tady už to zná každý, prosím tě, tady tohleto. Já si mohu pohrát venku. No a v tom novým prostě už se nebude natáčet nic, no. Tam už jenom vnitřek a když budu dělat letáky, tak jenom mimo bydliště, no. Tam už to nepůjde, no. Nebo ne, nevím, co? Co ty drogy, jaký ty dopadla zmínka? Jaké drogy, prosím tě, my žádné drogy neberem, vole. Kde na to chodíš, prosím tě. Postava a vlasy stejný. No. Může, no, jako já neříkám, Miro, jestli to seš ty, tak sorry, ale já jsem myslel, že jsi dospělej a že jsi normální, ale opravdu s tím nic neuděláš, věř mi, neuděláš. Nejde to, nejseš zákon, abys tady něco urovnával a to nejde prostě, no. Bohužel, no. Nejde to, no, nejde. Tak, tady už to máme. Je to pravda, ale ten nový byt spolu synáčka. Nerozumím. Je tam normálka. Detail nic velkého, prostě detail, dítě normálka. Co, cigaretu? Aha. A jestli to dám já, nebo ji to dá nějaký kamarád, to je úplně jedno, ne? Ale není to droga jako droga, jo. A tady máš, jo, ty jsi to hodil do autu, jakože droga, aha. Jo, aby to jako znělo, jakože horší. Vy to tak děláte, vy Běloši, já vím. Droga, takhle tomu říkáte, jako droga. Aby to znělo, jakože droga. Chápu moc dobře, nebo? Tady neuspěješ, ty se. Dále. Strážce internetu zdarec. Kde je? Já ho tady nevidím. Je tady vidět, pane senátore. Ale to není strážce. Fakt jo, no. To není strážce internetu. Na 100%. No, ale jenom říkám, neuspěješ, Miro, je to zbytečný. Já tě beru jako za normálního chlapa, staršího pána, který to má v hlavě v pořádku. A je to zbytečná stát, jo, ale máte to zbytečný, jo, Miro. Já tě beru jako za normálního člověka, dobrýho člověka. Jo, to je nevyřešitelné, věř mi. A Plecháč to ví, už na to přišel, proto tě možná požádal, nevím, o pomoc, protože jsem lepší než on. Jo, tvrdý, jak můj Šulin, jak šprinclík. A nejde to. Věř tomu, že to nejde, tak tuhle tu práci předal tobě. Asi nejspíš. Je to jenom taková moje domněnka. Jo, třeba se pletu, nevím, že to seš ty, ale co já dělám? No tady o to vypíšel, že to seš ty. Jo, neuděláš nic, já jsem velmi tvrdý, jo, já se nepodsedu z každého, nebo z něčeho, opravdu ne. Nejde to prostě, já jsem strašně takový tvrdohlavej. Tady už to někteří lidi pochopili, počínaje Plecháč, ten to taky pochopil.
Takže, pane Měro, pokud to jste vy, neuspějete. Nejde to. Jo, nejde to. Nejde, opravdu to nejde. Říkám to slušně. Všichni jsme gogo. To neříkám já. To tady nějak psat, protože děláš ty videa a tunely. No, vidíš, Měro. Nejsem já, jen já, more. Já ne, co? Nejsem já, jsem jen já, more. Tady není žádný moře. Já ti rozumím.